Nazdárek lidi, tady je Jiki. Já vás vítám u prvního dílu našeho vánočního kalendáře a dneska je to osobní vlak 9928 a projedeme si takovou jenom ukázečku, a to je z Řevnic do Berouna. A bude to tady s jednotkou řady 451095-4, takovým krásným žabákem. A tohle řazení tady jezdilo v roce 2008, pokud se nemýlím, myslím, že ne. No, 2008. A takže si tady takový projedeme takovýhle mapu směrem na Beroun. Tak, tohle necháme ještě přibrzděný, nahodíme si jenom tady to, žabáka. Já už jsem to tady odbrzdil jenom, protože aby jsme tady nečekali, že jo. Jups, teď nevím proč. Tak, vydržte chvilinku. Ano, 2008, to mě vrtalo. Dobrý, 2008. Tak. Nádhera. Jinak jezdili tady takový sedmivozový soupravy vlastně, protože byl žabák, pak byli jeden, druhý, třetí, čtvrtý vložený a pátý byl, teda pardon, šestivozový, čtyři vložený a pak dva takhle žabáci. Tak, super. Tak my máme ve 13.00 odjezd, ale nebudeme vždycky jenom, ale to jste asi poznali, že nebudeme jezdit vždycky celou jízdu, ale jenom vždycky nějaký úsek určitý. Tak. Za 20 sekund odjezd, tak jenom světla, jo, dobrý. Tak jak jste si taky mohli všimnout, tak máme, nebo tak jsem udělal nový intro, nebo nový úplně ne, ale s vánoční tematikou, takže doufám, že se vám líbí. A jak jsem říkal, nebo jak jsem si myslel, nevím, jestli jsem to říkal, tak samozřejmě na každém vánočním speciálu z tohohle kalendáře bude, tak průvočí, na to jsem čekal, bude takhle sněžit a bude sníh. Tak zavřeme dveře, odbrzdíme. A doufám, že to bude ještě umět jezdit se žabákem. Ale jo, tak snad jo. To není nic moc těžkýho, snad. Tak, naší další stanicí je zadní Třebaň. Takže snad tam dorazíme v pravidelném příjezdu. A pravidelný příjezd je 13.03, pravidelný odjezd 13.04. A je to zhruba za 3 km. Tak, na návěstíhle 40 volno. Tak jinak tento osobní vlak 9928 jezdil... V tomhle řazení jezdil ze stanice Praha hlavní nádraží, odkud vyrážel ve 12.26. Teď já nevím, jo, živáka jsem zapomněl zapnout, to se omlouvám. A přijížděl do Berouna, nebo jezdil z Prahy do Berouna a do Berouna přijížděl ve 13.17, kde teda dneska budeme končit. Tak, to tady jsem tak strašně dlouho už nejel. Já vždycky prostě tady na té trati jsem nejel snad od té cesty, co jsme jeli do Hořovic. Rychlíkem Ergensis, ale na číslo si nespomenu. Tak to jméno si ještě pamatuju, ale na číslo si fakt nespomenu. Tak, taky jsem se na to mohl mrknout, ale co už. A já teď nevím, jestli tady byl někde... Ty vločky, jak tam začínají. Ty vločky, jak začínají sněžit. Teda sněžit, padat. Vločky většinou sněžejí, tak. Super, tak tady se nám to trošku seká, tak se omlouvám. Tak, ale nevím, jaká je tady maximální rychlost, takže to tak budeme odhadovat trochu. Ale že tady bylo očekávaj 70 pro přechodnost 3. Tak, teda 70 jsem vlastně říkal, že jo. Tak, hádám, že tady bude víc jak 70, takže pojedeme asi nějak 80 bych jel. Opravdu se omlouvám, ale nevím kolik tady. A F4 si nechci zapínat. Tak, tamhle máme rychlostník dokonce. Kolik tady je? 80, no, takže tady bude možná 90, možná 100. Tak, kouknem přes. Tak, super. Tak jinak doufám, že se vám tenhle vánoční kalendář bude líbit, ale byly u něj dost kladný ohlasy u toho videa, u té informačky, takže snad, tak snad jo. Tak jinak příště se určitě nechte překvapit, čím pojedeme, bude to 4. prosince, tohle vychází teda 2. prosince. Tak jinak děkuju za ty tipy, co jste mi psali, sice jsem to chtěl až pod tyhle videa, ale pod tyhle videa pište znovu, abych mohl vybírat další vozy, od toho prvního už mám vybraný nějaký vůz. Ale nebudu vám říkat ještě jaký, to se dozvíte až na Silvestra. Tak, ale jinak vůbec mi to nevadí, že jste psali už u tamtoho. Tak, super. Já nevím, jaký ten peron, jo, 300 metrů do konce peronu. A určitě se tady zastavuje až úplně na konci, takže... To nebudeme úplně tak rvát, no, ale bychom zastavili taky. Ono je přece jenom zima, že jo, tak můžeme pískovat chvilku. Tak, zadní Třebaň. Hezky, pravidelný příjezd, no teď jsme měli pravidelný příjezd, takže úplně krásně nám to vyšlo. Myslím, že se můžu pochválit, že jsem přijel krásně na čas. Tak enter, Ctrl 9. Tak nějakou minutku tady budeme čekat, takže super.
Tak jo, to mělo ještě tabulku takhle krásnou. Tak, co to bylo těma vločkama? Co to bylo? Tak, tady si můžeme podívat po stanici zadní Třebaň. Pěkný, jo, tady na té radě bychom si zase mohli něco dát, protože tahle mi docela chybí. Tohle mi docela chybí, protože už jsem ji dlouho nejel. Tak, jak nám to vzadu vyšlo, úplně v pohodě, tam jsme se vešli ještě dvakrát. Jako nebo ještě jednou teda. Takhle ne, dohromady dvakrát. Tak. Super. Tak doufám, že vám jenom nevadí nějak ta zima s tím sněhem, protože už to bude u každého vánočního videa teď, nebo u toho vánočního kalendáře. U normálních videí ne, ale u vánočního kalendáře to bude. Tak. Super. Tak, brzdu máme, takže povolíme za chvilku. Tak, super, počkáme, až zaleze průvočí. Zavřeme dveře, povolíme. A jedem. První stupeň hezky, druhej. A jedeme. Tak, další stanice Karlštejn. Pravidelný příjezd 13.07, pravidelný odjezd 13.08, tak. Jízdní doby jsou tady úplně na pohodu, mohli jste vidět, že jsem to ani nějak, protože jsem nevěděl ani maximální rychlost, dělal jsem pod maximální rychlostí, takže a v pohodě jsme to krásně dali, takže v pohodě. Tak, já doufám, že jsem si zapnul všechno, doufám, že jo. Já se omlouvám, jestli jsem si to nezapnul, tak tohle nevidíte, jo, zapnul jsem si to, dobrý. Já jsem se jenom uvědomil, co to jsem to zase řekl. Tak, tady mám 80. Tak někdy plácám hovadiny, totální. Tak. Takže 80 a pojedeme 80, že tady bylo 80. Myslím, že jo, už jsem zase zapomněl. Tak, takže naší další stanici Karlštejn a to se jmenuje od vesnice Karlštejn, protože tam byl postavený hrad Karlštejn nečekaně. Tak. Myslím, že tam i je docela pěkně vidět na Karlštejn, takže bychom se na ní mohli pěkně mrknout. Tak. Super, jinak tohle je kabina teda do 0,88.9, do žebáka 0,88. Tak, 82 dáme idl, ať nám to krásně víceméně drží tu rychlost. Samozřejmě, kdyby vám ten sníh nějak vadil nebo takhle, tak mi můžete napsat, můžeme jet jenom za zimy, nemusí nám sněžit. Ale kdyby vám to fakt vadilo, tak mi určitě napište. Protože to je to nejmenší, že ho můžu odendat nebo přidat pak, kdybychom ho měli být odendanýho. Tak. Nádhera. Tak možná můžeme ještě trošku přidat, ať zase jedem těch 80. Ať zase nepřijedem úplně pozdě, protože máme tam být za minutu a je to ještě kilometr 70, no tak uvidíme. Tak. Pokud se nemýlím, tak tam už by to mělo být Karlštejn. Ale pokud se nemýlím, no v té zimě je to takový trošku horší, ta viditelnost, tak tady máme předvěst. A volno, což je super. Tak. Super. Úplná pohoda. Tak. Tady máme vzdálenostní upozorňovadla. Jelikož jsme tam měli volno, takže nepojedeme nikam do odbočky, takže tady to můžeme pohodě valit klidně těch 80. Tak, super. No, já bych řekl, že přijdeme zase tak úplně krásně na čas. Že za chvilku tady budou perony, že jo. A tak. A tak. Super. Tak. Zase tak. Tak tady máme stovku, zase jsem řekl tak. A to je jedno. Tady máme stovku, to si musíme zapamatovat a už to trochu stáhneme. Tady by možná tady na začátku by se mělo zastavat asi spíš víc. Než na konci, ale to jsem nevychytal, protože zastavíme spíš na konci. Pokud se teda... No, určitě zastavíme na konci, protože nechci, no tak můžu tam ještě přidat, ale pak to musíme povolit. Tak dynamiku vypneme a tohle povolíme. No, to se povoluje krásně rychle, enter, CTL 9. No, 20 sekund zpoždění. No a myslel jsem, že tam bude teda větší rezerva, myslím, že jsme nezastavili úplně tak blbě. Tak, já jsem se chtěl pojat, jo, tamhle je Karlštejn. Teda pokud se nemýlím, myslíte, jo, nic jiného tady není. Takže tamhle je Karlštejn, můžete ho krásně vidět, on v létě. Je vidět teda hodně víc, co si tak pamatuju, a líp. Tak jo, vlastně, dobrý. Já už jsem se říkal, že čas nástupu je 0, ale průvodčí ještě nepíská, ale my máme odjezd až 0,8. Tak, super, tak tady počkáme ještě nějakých 10 sekund. Dobrý. Vykoukneme z okýnka. Pískneme na něj. Průvodčí píská. A počkáme, než zaleze, zavřeme dveře. Odbrzdíme.
Tak to nemáme. A můžeme se vydat na cestu. Tak 40% nebo 44%, 65%. A jedem. Tak tady máme připravte se na stažení sběrače. A pak taky teda, pak taky tu stovku tady máme, na to jsem nezapomněl. A naší další stanicí je Srbsko. Pravidelný přijezd 13.11, pravidelný odjezd 13.12. Tak jsou ty klády zasněžený, protože to by mě fakt zajímalo. Počkejte, ne, nejsou, ale to by bylo moc pěkný, kdyby fakt jako byly zasněžený. No hned 100% nevím, jestli jsem to nepřehnal, ale tak snad ne. Tak, jo, to bych nemusel přehnat. Tak, jinak teda ty sudý dny budou teda vycházet, a to jste se dozvěděli už z té informačky, ale prostě to ještě řeknu, takže sudý dny budou vycházet tady právě Let's Play z MSTS s historickým řazením různých vozů, ne vozů, s historickým řazením těch souprav a v lichý dny, což je 1.3. a takhle, tak budou, buď to bude vycházet třeba Farming nebo Train Simulator a to uvidíme. Tak, co máme tady? Nesvítí to. Takže můžeme znovu pak přidat, protože máme stovku. Jinak maximální rychlost žabáka je teda taky 100 km. Takže pojedeme maximální rychlostí. Tak, do Berouna to jezdí jenom, aby jsem to ujasnil, tak to jezdí jenom do Berouna proto, protože za Berounem je potom střídavina. Hned za Berounem, vlastně za nákladním lomeno seřazovacím nádražím, tak je tam hnedka střídavina. Jo, pardon, tady možná jsou nějaký erory, vidíte, ono tam napsal, že to jsou, že tam blbne nějaká cesta, že tam nejsou nějaký textury na cestu zimní. Nebo co to bylo, už to taky. Jsem si to celý nepřečil, protože tuhle hlášku už znám, že jo, ta už je hodněkrát. A tu ještě potkáme, protože zima má jiný textury, ale tak to je samozřejmě. Tak, máme za minutu máme přijezd, tady je to 1,70 km do zastávky, a to je v pohodě. Přejedem více jak 60, takže to budeme úplně v pohodě stíhat. No možná přejedem těch 7, jak minule, takových 20 minut zpoždění, to by bylo trochu horší. To musíte uznat, že to by bylo opravdu horší. Tak, jinak tyhle díly budou kratší, nebo chtěl bych je dělat maximálně 20 minut, ale opravdu maximálně 20 minut. Dobře, už jsem se lehl, že nám to hodí záchranou, naštěstí nehodil. Tak, tady je to, tady je tabule před zastávkou. Jo, tak. Super. Tak a už můžeme začít pomalinku brzdit. Dáme tam jak dynamiku, tak. Tak, vzduch. A my jsme to ale nepřejeli zase. Že ono to není úplně tak extra dlouhý. Že bychom to nesmíme přejet. Ne, to nepřejedem. A v pohodě, to už mám v kapse. Jo, máme v kapse už dávno. Tak. No bylo to teda ochlup, ale nepřijeli jsme to. Tak, super, přitáhneme. Enter, Ctrl 9. No, 20 sekund zpoždění, no a tak to je v pohodě, že jo. Protože stejně už ty lidi prostě vidí, že přijíždíte, takže to neřeší vůbec. Já jako nevím, jak by se dávali na ty informační tabule třeba 20 sekund zpoždění, že má ten vlak a takhle. To by bylo velmi zajímavé. Pořádně to přitáhneme, že jo. Pořádně. Tak. Super. Tak, myslím, že jsem říkal, ne, nový intro, že jsem, nebo nový takový upgrade intro, že jsem udělal, to myslím snad, že ano, jestli jsem to neříkal, tak jste to poznali určitě na začátku. Takže ať je, že zima je zima, že jo, ale to je léto. Tak, průvodčí zapískal, povolím brzdu, zavřeme dveře a můžeme jet. Tak, a naší další stanicí je Beroun, pravidelný příjezd 13.17, naší konečná stanice a je to za 5 km. Tak, kde pojedeme do odbočky, aby to bylo takový trochu zajímavější. Tak nevím, jestli tam v té době jezdili vůbec nějak, ale to jsem říkal, že teď nebudeme řešit. Nebo pojedeme úplně k prvnímu nástupišti. Já nevím, jestli to je první kolej, ale prostě úplně k budově pojedeme. Tak, chtěl jsem je tam na ty, no to vám vlak ukážu, když tak, protože teď vám tady povídal a nebudete vědět ani o čem, že jo. Tak, super. Jinak dokonce včera i sněžilo tady u nás, takže super. Natáčím to když tak 1. prosince. Kdyby to někoho zajímalo, takže 30. listopadu tady sněžilo večer. Ale tak jako ne, prosím vás jako tady jo. Tak je fakt, nevím, centimetr napad, možná ani ne. No, možná ani ne, no. Tak.
tady je ale 90, pokud si nepletu, pokud si nemýlím a nepletu, tak tady je 90. Myslím, že se nepletu ani nemýlím, tak. No, živák nám vlastně pak bude houkat, protože pojedem na mezikruží, takže nám bude houkat živák. To bude jaký zajímavý. To bude, aspoň to jaký. Ne, stejný, že? Tak, na návěstí levolno. Ale pěkný, jak je v té zimě, jako taková mlha, ne, nebo prostě jak dělají ty vločky, dělají takovou mlhu. Tím pádem nevidíte úplně tak dodále a vidíte prostě jenom fakt ty světla. Tak super, já tady zbrzdím ještě na takhle rychleji nějak. No, tady se omlouvám třeba, že prostě tohle není zasněžený, ale tak nevím, kde mám schánět texturu, takže jeden most, no. Jeden most, nebo násyp vlastně k mostu. Tak ale jinak, když se podíváte, ta krajina, fakt pěkně je to zasněžený. Jako opravdu pěkně. Jo, to je zpátky 90, OK. Tak, pěkný. Jo. Takže myslím, že to můžeme rozjet zpátky na 90 a už máme na opakovači výstravu. Takže za chvilku budeme buzerovaný živákem, ale myslím si, že nám to nevadí. Snad teda... Držte. Ano. Tak, nevím, proč na tomhle napřed 200 je volno, když na opakovači máme výstrahu. Tam by mělo být očekávají něco, ne? Nebo pokud se nepletu. Já nevím, co mám čekat, nebo je to až na vězdovi návěstidle. Nějaká tam, no uvidíme. Uvidíme. Tak. Druhá kole má stůj, ale my máme co? A nechci, aby nám to zase hodilo. Jo, tady je až očekávej. Tady je očekávej 80. Očekávej 40. Tak, ale jinak tam bylo předvěstník na 50. Teď se nám to trochu zasekává, což se omlouvám. A načítá se asi Beroun. Tomu by si to mělo za chvilku lepšit. Dobrý. Už se to neseká tolik. No, samozřejmě ještě ten sníh, jak do toho padá, tak je to trošku náročnější. Tak, tady bude těch 50 podle mě. Tak živák. Jo. Dobrý. Jsme ho nechali znít dlouho, tak aby nám to nevodilo rychlo brzdu, že jo? Tak, 54, 52, 51. Jídl. Tak, super. Živák. Tak, tamhle máme očekávě 40 na dostatečnou zábrznou vzdálenost. Jo. Tak. No a my vyjíždíme do Berouna, takže tohle je takový... Nebo tohle bude konec za chvilku. No možná, no teď natáčím, mi to píše, že natáčím 19 minut, tak možná trochu to přesáhne, no. Ale samotná jízda má 17 minut. Tak. Samotná jízda má 17, tak uvidíme. Tak, tady ještě zbrzdíme, protože tady máme 40 a očekávají 40. Tak. Ať nejedeme pořád dorovna, že jo, tak jsem to dal takhle krásně budově, aby to bylo zajímavější. Tak. Živák zase. Tak, Beroun je opravdu velký nádraží. A pak je ještě za Berounem, tam je ještě větší, protože tam je nákladní, lomeno seřazovací nádraží. Nevím, jestli to úplně seřazovací, ale snad jo. Tak. Super, tady můžete vidět ty dvě kole. Napravo od nás, který vlastně jsou jakoby před budovu, ale pak tam končí, jo. Tam se nevěděl, radši jsem to dal sem, jako nevím, jestli tam jezdí, tak jsem říkal, že to radši dám sem a bude to v pohodě. Tak, tamhle zkusíme zastavit ještě předtím, nebo zkusíme to, určitě dáme předtím návěstidlem, jo. Snad teda. Jo, tady můžete vidět napravo ty kole. Tak nevím, proč tady máme ještě 40 a výstrahu, když jsem to dal maximálně sem jenom. Tak, super. Tak koukneme takhle ještě, aby nám tam nikdo neskočil. Je to zbytečný. Tak nevím, proč tady máme prostě 40 a výstrahu, nevím, nejde změnit ani výjebka. Tak, super, švih na chvilku. Tak. Zabrzdíme, nebo přitáhneme to, enter, nebudeme dávat. Tak, no ale my tady končíme, takže uděláme... Jo, takhle jsem to chtěl, pardon, my tady končíme, takže stáhneme sběrač. Schodíme to tady. Ty jo, ta rychlobrzda, jako opravdu tohle, takhle schazování vzduchu to určitě potřebuje každá lokomotiva. Tak já nevím, jestli tady je závěr, teď jsem si nějak nevšimnul. Neutrál, jo, je tady závěr. Tak necháme to takhle zabržděný. No, a já se s vámi rozloučím, takže já doufám, že se vám tenhle první vánoční vlastně díl, první vánoční díl z kalendáře líbil.
Jestli jo, tak dejte like, napište mi určitě dolů do komentářů nějaký ten váš vůz oblíbený, ať to zařadíme do silvestrovského řazení. Já zase nějaký vyberu a uvidíme, jak to dopadne. Tak jo, ale jestli se vám tohle video líbilo, tak určitě můžete psát do komentářů třeba, co se vám na tom líbilo, co se vám nelíbilo, jestli se vám líbil ten sníh a takhle. Určitě můžete dát teda like a pokud chcete další informace o mně, tak určitě dejte odběr, aby vám přišlo každý video na e-mail, třeba si můžete nastavit notifikace, aby vám přišlo každý video. Tak jo, mějte se hezky a já se na vás budu těšit u dalších videí, buďte z téhle série nebo z ní. Mějte se a ahoj.